Česká televize uvádí britský seriál Helen Pace. Oh yeah! Skvělý! Děkuji! Ano! Ano! Děkuji! Díky! Ano! Díky! Bože! Ne, báječně, to je prima, bejt zase s váma, paráda. Víte, já sekl s chlastem, Norman nechal kokainu a je nám opravdu dobře. Vidíš to na novou sérii, Norme? Já bych řekl, že jo, to víš, strávil jsem 4 měsíce na klinice ve státech. Vnitřek nosu mi úplně předělali, tohle mám. Bohu dík za sebou. A poprvé v životě vím, jak chutná jídlo, Garete. Ale když jsi byl ve státech, to jsi musel jíst samý fritovaný kůřata a ten mletej sajraj. To jsem házel rovnou do krku, brácho. To víš, musel jsem přibrat 8-10 kilo. Nedobnu kaloty. Nezlob se, ale to ti nevěřím. No, jen se podívej na to, panděro. Myslím, že bychom to měli vidět z profilu. Jak myslíš, dobře. Jo. Děkuji, děkuji. Mně osobně to nevadí, opravdu ne. To je ale pupik. Haló. Haló, haló. Úplný velký kanion, to víš. Fantastický. No, dřív mi říkali ten štíhlej z Hela a Pejse. A teď se mě ptají, hele, který z vás dvou tlusťochů seš ty, obříku? A vážně, dost jim to stížil, Gerete, protože ty už jsi hubenější než já. A lidi, to myslíš vážně? Kam jsi to dal? No kam jsi to dal? Že je štíhlejší, dámy a pánové, víte, že jo, že jo? Díky, díky. Ono, schodit 8 kilo jde jak nic. Stačí dělat step, aerobik, držet slušnou dietu, vynechat chlás. No? To je podle mýho naprd. Já si dávám tuk očávat. A to je cvičení podle mýho. Položíte se na stůl a za nějakých 3/4 hodiny máte veškerý sádlo z břicha pryč. A nepřijde moc draho ta lipopunkce? Asi 5 papírů. Umělci jako ty na to vydělají dřív, než otočíš panáky. To je pakatel, pakatel. No, ty prachy za to stojí, protože ti zastrčej trubičku tady a trubičku tady a vysajou z tebe tlustý ven. Skvělý. Na tom by se smažili ty mý hamburgery. Moc ti děkuju. O týhle lipopunkci jsem slyšel. Řekni, nezanechává jizvy, co? Ale jen malinkou jizvičku, těsně pod bikinama. Zabere to kamera trojka? Musíte najít blíž, protože to podle mýho skoro není vidět. Steve. Franku. Steve. Franku. Steve. Franku. Vidíš úterý? Úterý? Jo, úterý. Úterý paráda. Pohoda. Charlie je v úterý? Počkej. Charlie. Vidíš úterý? Úterek? Jo, úterý. Tutáč. Charlie má úterý na tu. Paráda. Tel je v úterý? Počkej. Tele, jsi v úterý? Úterý? Jo, úterý. Jistě, jasná páka. Tel má úterý v suchu. Paráda. Ložený. Dave? Dave? Dave je v úterý? Počkej. Dave! Dave! Vidíš úterek? Úterý? Jo, úterek. Středa. Středa? Jo, středa. Dave říká, že je středa. To je blbý. Nezdar. Tento obraz je od Rubense. Nezdá se vám, že má tato žena neobyčejně tlustou prdel? Nemyslíte, že kdybyste jí pleskli, klepala by se jako huspenina dobrých 5 minut? To je můj názor na toto plátno. Děkuji. Volně. Klid. Už tam budu. Mámy. Časovač pořád běží. 13:12. Tady nic jiného nezbývá. Štípněte ten hotel, ale rychle. Ale já... Lasi, který mám přeštípnout, holka? Červenej nebo zelenej? Hodná holka.
Myslím, že říkala červ. Čau, Gale. Čau. Co je? Víš, co to je? To je košile, ne? Ne, to ne, tohle. Vypadá to jako piha. To je sakra velká piha, ne? Já ti rozhrnu chlupy na prsou a bylo to tam, schovaný úplně ve spod. Měl bys jít k doktorovi. Myslíš? No, mohlo by se to rozlíst. Švene? Benny? Ve Schweden, in Schwersch, u nás moc šních. Šníhy. Včera velmi šníhu, šníhu. Dnes velmi hodně šníhy. Šních, stále šních. Ale zítra? Ano. Déšť. Déšť? Zmrzlý déšť. Šníh. Šněhovno šněhu. A přejdeme k číslu 17. Tuto rekvizitu používalo již nežijící duo komiků Tommy Bangers a Bobby Mesh. Jsou s ní spojeny různé hlášky, jako například tady si nesedejte, madam, a to si frkněte do rodinného alba. Vyvolávací cena 15 liber, kdo dá 15 liber, děkuji, 15 liber, kdo dá 20, tamhle vidím 20, děkuji vám, 20, slyším 25, 25 liber. Přihodí někdo na 25? Ne, zůstává na 25. A je prodáno panu Smithovi a panu Doyleovi za 25 liber. Takže číslo 19. Jak vidíte, jde o skutečnou starožitnost. Velkých úspěchů si vydobila v přímořských letoviscích. Kdo se mnou začne na 100 librách? Tady je 100 liber. Kdo dá 125? 150? 150 liber. Nikdo už nepřihodí? Prodáno za 150. A prodáno za 150 liber panu Seymourovi. Pan Seymour. Číslo 40. Miloučký vizuální gag, zcela zaručený a pochopitelně je prodáván jako komplet i s krémovým provedením. Liber, 75 liber, 80, 85, 150 liber, 500 liber, 700, 750, 1000, 1000. To snad stačilo, ne? Já tady, 1000. Garrett a já jsme zajedno v tom, že na obecenstvo ve studiu se zapomíná a nebo bývá během show často zneužíváno. Dobře víme, že vy, lidičky, tu musíte sedět celé hodiny a k tomu musí být velice dobře vědomi, že kdykoliv můžete být uvedeni do rozpaků a nebo vybráni ať Garrettem nebo mnou v zoufalém pokusu vydojit z toho laciný fór. Ovšem my... Jak víte, tak hluboko nikdy neklesneme. Právně, protože by to od nás, od účinkujících, nebylo fér, kdybychom zneužívali naší moci a postavení a využívali lidi z publika jako nějaké loutky, abychom vyjadřovali své názory nebo si masírovali svoje ego. Musí to být hrozná věc být vytažen
jakéhokoliv důvodu a bez předchozí domluvy. Jen abyste vypadali blbě. Lidé se takovému jednání brání. Upřímně, myslíme si, že jde o zásah do soukromí. A lidé sem nechodí proto, aby tu hloupě nahrávali našim ubohým pokusům o to být vtipní. Na rozdíl od jiných televizních show, my své publikum necháme být, neboť si ho vážíme. Dobrý den, promítačky na osmičku už asi neprodáváte, že? To už asi ne, k čemu to je? Na tohle. To je srandovní video. Halo, Harpers? Uměli byste převést jednu starou osmičku na video? Opravdu? Pro tebe, mami. Co pak to máme? Nějaké porno? Ano. Jo, tvůj táta, to bejval kanec. Děkuji, velice děkuji. Ano, za chvilku budeme mluvit o dovolených a všech jejich hrůzách. Viď, Gerete? Prázdniny. Ale nejdřív, nechtěl jsem s tím začínat. Dnes má Geret narozeniny. A tak jsem myslel jako zvláštní pozornost, že bychom mu zaspívali. Happy birthday. Come on, Misha. Happy birthday. Happy birthday, dear Gareth. Happy birthday. Všechno nejlepší, brácho. Blahopřeju. Všechno nejlepší. Hele, chci vám říct všem, že můj kámoš Norman tady má velký... Velký co? Velký srdce. Srdce? Jo, větší než veleryba. Takhle stříká. Uklidni se. Takže, dovolené, dámy a pánové, je to zvláštní. Už jste si všimli, vystoupíte z letadla, postavíte se ke kolotoči se zavazadly a vždycky je to váš kufr, který vyjede vyvalený do kořán. A obvykle v něm zbude podprsenka a pár kalhotek. Já se vám řeknu, dámy a pánové, to je fantastický kufr, že byste ho snědli žičkou, byste ho snědli. Mudra. Jo. Děkuju, moc ti děkuju, díky ti. Tak. A pak si sednete třeba do restaurace, jste v restauraci, vytáhnete příručku, chcete číšníkovi říct třeba, promiňte, kde jsou toalety, a vždycky to dopadne, že mu nechtě řeknete něco jako, mohu se vyspat s vaší matkou, nebo s jejím prasetem, nebo něco tak. No prostě je to trapas. No, co, Grete? Norman. Já bych jenom chtěl říct důvod, proč jsme ano. Tady ano. Dnes večer. No? Že jsme kvůli všem milým lidem tady dělali tohle, tady. Chci všem poděkovat. Jo, chápeš jo. To? Poděkovat. Jo, běž, poděkuji. Jo, no, běž. Jo. Díky, Míšo. Jo. No, díky. Já jen. Stusky, víte, já myslím, ahoj, jak se jmenuješ? Karle, ty jsi milý kluk, ty milý znoupaň, milý malý, dva jste prostě milý, já vás miluju vás. Hej, Norme. Ano, kámo. Tam ta paní, vypadá jako moje maminka. Mami, bože, obejmi mě, obejmi mě. Ne. Musíte mu to odpustit, je trochu v náladě, víte?
Já ti něco řeknu, jsem špatný syn, já jsem zapomněl na tvý výročí. Promiňte, má dneska narozeniny, tak má nárok být trošku... Trošku co? Trošku v náladě, Gerete, víš? Podle tebe jsem bužralý? No jako vůbec ne. Říkáš, že jsi jako motika? Ne, Gerete, to jsem neřekl. Ty hajdle! Au! Co blbneš? Já jsem v pořádku! Já! Já jsem v životě nebyl ožralej! Jsem jen trochu navenej. Potřeboval bych si sednout. Klidánko můžu řídit. Klidio. Ujedete. Si sednu na chvilku uvnitř. To nic, hleďte, omlouvám se, dovolené, ano. Není to zvláštní, že když letíte zpátky, vždycky sedíte vedle nějakého opilého tlusťocha, který vám usne na rameni? To je ale pravda tohle, že jo? Tady je Zulu Viktor Bravo 155, přepínám. Věží srou vás slyší jasně a zřetelně. Jste asi 5 mil od sestupové dráhy. Máte potíže? Přepínám. Bože můj, já nevím, oba piloti jsou mrtví. Jsem jenom steward, je tu 400 lidí a já tu věc neumím řídit. Pomozte, co mám dělat? OK, Zulu Viktore, zůstaňte naprosto klidný. Máte velké štěstí, protože tu je se mnou někdo, kdo vás bezpečně dovede na zem, budete-li ovšem absolutně klidný. Nemám pravdu. Nazdar. Tento obraz namaloval Stubbs. Tento úchvatný kůň musí být kobyla. Neboť použila jsem silnou lupu a nenašla jsem penis nikde. Toto je můj názor na tento obraz. Co je to? To je amatérský box, stříčku tupé. To je ušák. Ne, to je sofa, box je v televizi. To je šikovný. Co pa je to? Povídám, rohují. V rohu? Ne, v ringu. Jsou ve výběhu? V tom se boxuje. Šikovný. Co pa tu dělají? Mlátí do sebe. A proč pak to? Chtějí si ublížit. A proč pak to? Protože je to box, to je sport. Sport? Ano, sport, je to zábava. Zábava? Ano, mlátí se do hlavy, páče to baví, ano? To je šikovný, jo. Co pak to mají na rukách? Rukavice. Jo. Jsou je v tílkách, musím být zima. To jsou speciální rukavice na box. Jsou vycpaný, aby s něma rána moc nebolela. No. A co pak, že leží na zemi celý bod krve? Je knokautovaný. Tou rukavicí? Jo, rukavicí. Tak to je v pořádku. Aspoň ho to nebolelo. Bob Hoskins. Machr. George Weah. Tohle. Indiana Jones. Frajer. Paul Gascoigne. Tohle. Bruce Springsteen. Bůh. Žlutý pes. Míčeři se dost líbili. Ale podle mě jsou tohle. Promiň, četl jsem to v té knize. Určitě tam někde dole je. Kousek níž. Tak sakra, kde to je? O, díky, lesy.
jackal heading for hell. Heading for hell, he's heading for hell. My crotch is kind of sweaty and my armpit smell. Smell, smell, oh what a smell. I'm a real rock and roller, I drink a lot of beer. I look like Mr. Blobby in a motorcycle gear. Less of a meatloaf, more than a jacket potato. I'm obese, I'm the fat man of the Opry, you're my feast. You're good enough to eat, but first I'll chew that. Yum, yum, I'll chew that, 'cause I would do anything for grub. That's why I'm fat. Yes, I'm so. He is so fat. He is so fat. He is so fat. He is so fat. With a choir behind to repeat every line. With a choir behind, we repeat every line. I got a greasy old hair and I really don't care. I really don't care, 'cause I'm a millionaire. You pick underwear with the fuck like Cookie Bear, and you really don't care, 'cause he's a millionaire. Have you noticed in my videos there are foxy women wearing horny clothes? My passion grows and grows. Oh yes, I'll admit that, 'cause I would do anything for a shag, but I can't get. What must I do for that? Would you lose 3 stone? Work out in the gym? Wash your underpants? Give your hair a trim? Lose at least one of your double chins? No, no, I won't do that. Ve Schweden, ve Schwerz máme zdvořilost v žilách. Děkuji za pšouk v mé šauně. V českém znění hráli Ladislav Potměšil, Martin Delda a další.